Tak dámy a pánové, já vás vítám u dalšího nového videjka, a to dvojčata Mia a Kate. Jsme po vyšetření, byla to síla a dávali jsme jim rovno právě i náušnice, aby jsme je konečně rozeznali. Takže takhle, jenom takhle krátce jsem vám chtěl ozvat. Dnes máme krásné luxusní počasí. To by bylo vše, moc vám děkuju, mějte se fajn a zatím čau.